to jsem včera dala. Nebo to bylo předevčírem. Není ono už vlastně dneska, zítra. To je možný. Já se zeptám. Hned se to dozvím. Dáš jedna. Ahoj, Andulo, ahoj. Hele, promiň, že tě vyrušu. Je dneska čtvrtek nebo pátek? Sobota, ale prosím, to je vyloučený. Vždyť Karel se má z lázní vrátit v pátek. To už by tady od včerejška musel být. Co? Jo, jestli ho nemám zastlanýho, to teda nemám. Někdo odemyká, tak to bude pátek. Holka, tady dojde k tragedii, no nazdar. Já, Andu, no tak to už mi nepomůžeš, to ne. To nemůžeš. To bude Karel. Přichodím. Bože, můj kamarád. Ty jsi vylákal Freddy. Co? To Karlinku. Moment, kdo to přišel? Já povídám, tady, už je tady. Já myslím, že jsi říkal Freddy, táta je tady. Zlázný. Zavři oči a nedívej se, já mám pro tebe překvapení. Nebo žádný, když já se nedívám, já nevidím. Pojď, no to nevadí. Počkej, lžičku, druhou. Jaký vám mě připravila lžička překvapení? Pořád si nebo půjdu hlavy o něco. Já mám nápad, Karlinku, no. My půjdeme na večeři. Ale prosím, já něco usuchtím, tady já se malinko převlíknu, oholím se a ujám si hezky večkerek doma. Já mám nápad, my půjdeme na játýrka, dáme si šampaňský. Šampus ne. Proč ne? Tak, no, já nemám rýba. No, pravda, jsem chtěla malovat a oni povídali, Proto to ty směr, viď? No. Žádný játýrka, žádný. No tohle snad není. To je možný. To je hrozný, Karle, já jsem bez tebe taková nemožná. Já ani nevím, kde která věcička patří, víš. Kytičky, tvoje kytičky, já jsem zalejvala denně. Karle, to jsi zalejval vermutem? No dovol, jak by se tam... Já z toho cítí vermut. Vermut. V týhle chudínce vlašský salát. Tamhle přeciní voholený kaktus, co jsi tady dělala? Uklidím to. Co je tohleto? No co by to bylo, pánev? To možná byla pánev. Teď jsou tam připálený vajíčka, v tom je zapečený můj kartáček na zuby. Co jste dělali? Já jsem chtěla původně asi dělat chlupatýk na vleky. A co ty flašky tady? Co je plno flašek? Je hodně. Co to znamená tohleto? Ještě k tomu netypizovaně. Jsem ti říkal, ber jedně, a vy jsou na zálohu. Potom je vyměníš, nakoupíš česnek, kvasnice, tohleto. No tak mluv! Já ti to řeknu. Včera přišel holky a přinesli prázdný flašky, ano, to ti tak já... Ne, to byly ještě plný, Karlo. To byly plný. To je ohromný. No to je ohromný. Víš, jak si to říkáš, ano? Myša vytáhne paty a kočky mají prejít. Pitomec, já tam neupí blázník. Pokrk v bahně. Už to na sebe nemyslím, na svý zdraví. Ne, myslím, jak tady ještě žiješ. Co jíš? Jestli nemáš zkažený z té hospodské starý žaludek. Já pitomec a neužil jsem si ani tohle. Mohl jsem si užít. Jo? Mohl jsem. No to jsem tak starý, že bych nemohl. Ale ne, Karli. Napřed spodu vidlela. Krásná operní pěvkyně. Jo. Ona teda ztratila už hlas, ale figura zůstane. A já ne, paní ne. Já bahno. Kali, já bych to takhle malinko. Ježiši, Maria Myšle. Jaký Myšle? Žádný Myšle, ale moje šandy zapečený v šunkoflekách. Co to má znamenat tohleto? No to já nevím. Teď sám moc dobře víš, že já ani nevím, jak se šunkofleky vaří. Aha, právě proto. Protože šunkofleky se pečou. Jakýho couru starý měl, jaký ti pečou ty šunkofleky? To se mu to peče v cizí troubě, s cizíma flekama, s mýma šandama. Mluv ty. No dovol, tedy já ti řeknu, já od první
jednoho dne jsem umazávala vidně čárku po čárce. Ale žádný čárky nevidím. A když tam nejsou, když jsi přijel, jsou všechny umazané. To je detail. Co jsi dělala mezi tím, co jsi umazávala ty čárky? To ti klidně můžu říct. On to mě řekni, to mě zajímá. To ti řeknu. A to ti bude zajímat. Zajímá. Tak, Paňo! No, pondělí jsem odjel. No, prosím. A to já jsem byla u zubaře. V úterý, no, kroupy. To mi nepovídej, ty kroupy nejíš. Padaly takovýhle. Holubí vejce. Veliký, jako holubí vejce. Padaly a mráz. Vedle zelenáři na zahradě umrl ten. No, jak se ho pořád ale prosím tebe, fox terrier. No, a co má být? Je tě málo. Ten bojový fox terrier, když mám tady komediánský hůd. Pejsáneček to byl. No a potom přišly holky. Karlo, dělej si pohodličko. Herbert jako v tanku, no to by se musel zajít najít v tom Herbertu někde. Nožičky. Člověk jenom vytáhne pod zbaláku. Skoro na svém místě. Kdyby to zůstalo aspoň tak, jak to je, ale takový jde tam tady. Druhou nožičku. Dej mi pokoj, prosím. A pokoj. Co? Co je zase? Moment. Je. Pravíš? Já z toho skoro vypadávám. Kdo mě rozšlapal? Bačkovi skoro o tři číslo. Neříkaj, že to byly holky. Teď to vidím. Ty si nám zhubnul, kajdek nám zhubnul. I ta nozička je taková majnikatá. No, jsem nám zhubnul, ano. Ale je zajímavý, když jsem odjížděl, jsem vážil vody 2 kila víc. Neříkej mě, že zhubne noha. Nejdřív zaštíhnu. A já ti toto řeknu no, všechno. Karle, včera tady slavila Andula svátek, ať to víš. A takhle to, kolik jí bylo? Talíř. Zpovídám svátek. Jo, pardon, svátek, já už tě ani neposlím. Počkej, svátek? No, svátek. Svatá Anna. Hladnou z rána, to se říká v červenci. A je prosinec! Víš, jak mi mrzí, já jsem říkala hned od začátku, že měla narozeniny. No, a potom přišli a Věra Vošmejcová a já tam holky. To prosím vás, holky, ne, já to tady mám uklízení jako kluska. To tady ani nepovídej! Věsaš, aby mě to děti... Tohle? Ty se neroštěl. Kolik já jsem ti říkal, abys tyhle ty čísla nebrala k nám do bytu? No. Proč tady plazím po zemi, aby se z ní dalo jíst? Proč šmejdím pořád po nábytku? Proč pořád uprašuju ty, aby jsem tahla ty? Chovi, jedna je rozvedená, druhá ještě není vdaná. A hlavně, když se říká, nevečer, já to nechtěl říct. Denně číhávají u chlapeckého internátu se žvejkačkama, necudí jedny a ty mě jsem to zeptal. A když jak se to těžko odříká, tak vám navštěvat. Já to neumím. Protože tě každý utáhne navaženou nudli. Protože jsou ti tvý kamarádky milejší než já. To ne! Zůfaším vstupuju a všecko. Tohle to já, pitomec. To ne, Karlo. Já vlázní. Nic neužil. Jenom ty procedury. Procedury. Mě už bylo zle z toho bána. A večer, když jsem měl volno, jsem chodil akorát s docentem Kratochvílem. Opa, bedna za bedněna. Jsme se rozptilovali dámo. No tak, to jsem z toho měl, to jsou lázně. S jakou dámou? S jakou dámou? Na šachovnici. No, tak podívej se. Co jsme si to smasli, jo? Ty jsi se po večerech rozptilovala s dámou, já jsem zase hold nestačila uklidit. No, tak ty to dáme do pořádku. Já ti pomůžu, ty se v tom vyznáš. Já jsem nečekal nějaký zázrak. Ale aspoň jsem čekal, že to půjčo. To dosmíte mi. Co by to bylo? Cvikr? To já vím taky, že cvikr. Ale čí? To není tvůj? Ne, já si na všechny své věci vyšívám monogramy. Mimo to vidím, jak ostříš. A ty jsi taky do dneška nepotřebovala brýle. Čí to je cvikr? Teď jsem si vzpomněla. Jak pak ne? Kdy ono to bylo? Minulej, ano, minulej čtvrtek. Najednou mi zesláp zrak, koukám. Rolínko, hele, nasad si ten cvíkr. Dobře, to já odnosím pořádek, proč bych... Obráceně. Ale vidím i tak. Nasad si cvíkr. Tady mi někde. Kobyšové. Bez přípravy, nepřemýšlet. Sednout, nekoukat pod cvíkrem a čteme. Raz, dva, jedeme. Tupy, dupy z houštiny, letí jelen z mítiny. Na jelíku pod kasadá sedí sobě lesní pana. Ještě dál? A ještě kousek. A povídá, Tomane, snad se ti nic nestane. Stačí. Odpust, já tě podezřívám. Ale mohla si skoupit brýle, když tohle ti vůbec nesluší. Agáta Christie. No tak tohle to je konec!
Ty si mi budeš učit dělat pitomce na to všecko. Ty myslíš, že já, když jsem v kuchyni, že jsem zadřezem, když jsem tam nepravilně, že jsem tak pitomý, že nepoznám Agátu Christy od našeho klasíka milovaného. Tak to vidíš, jak mě slábne zraky a úplně. Tohle to je konec, já vím, co udělám, já si vezmu pěkně svý věci, svůj kufr a půjdu k tatínkovi. Karli, tohle to mi nemůžeš udělat, Karli. Nic mě neříkej, neříkej nic. Já jsem teď tak bezmocná, v tom mě nemůžeš dechat, když nevidím. Ježišmarja, já už ani neslyším, rozsviť. Takže ty si z toho ještě můžeš dělat legraci, ty ještě z tohohle všeho můžeš dělat prašku. Tak to teda ne, to teda ne. Já hlava skopová, že já jsem si nechal od maminka a od tatínky poradit, když mi říkal, abych si tě nebral. Nebral, říkal, jo. Jednak jste nic neměli. Ne. Furt rozestavěnej bará, pak se ještě zjistil, že to byl strýčkův. A já jsem si měl vzít, tak říkal tatínek, docentku Melanii Babickou. Prosím tebe, ty jsi sám říkal, že si hlavně duševně nerozumíte. Ona držela furt redukční dietu. Co má společného? Duše s dietou. Taky špatně s tím. Ona by ty diety nechala, kdyby okusila moji svíčkovou. To už nech na mě. Aha, čím asi tak? Jich měla vyndavací zuby. No tak tohle už je vrchol. To chce říct, že moje svíčková je tak tvrdá, že se nedá pokousat. To si neměla říkat. Tam, to já jsem ale neřekla. To si řek ty. To si řek ty. Já ti něco povím. Ať už je to jak chce, mě všecky ženský můžou být ukradeny. I Melanie Babická mě už je ukradená. Všecky ženský, protože všecky ženský jsou stejný. Ačkoliv ne, Julinka ne. Jaká Julinka? Sestra Julinka ne. Sestra Julinka mývala zoubky jako krůtičky. On byl jako ty slepice, takový tyčkovaný, jako perličky. A vždycky mě poplácávala bahnem. Taková pane inženýre. A budu na pane inženýre. No, bahně poznáš, že někdo, prosím tě. Báno je báno. Pane inženýre, mě připadáte na to sousoší. Bivo je s kancem. Oči to pozářili. A který ho asi s ním myslela? Oba! Nebo kance. Je! To je už tak nespravedlivý. Protože já tady sedím. Píšu celý ty dny. Ovšem to ty nepochopíš, páčná. Já pracuju hlavně. Nezačínej zase s tím letím. Ne, já to nepochopím. Píš, to nepochopím, protože já nemám vzdělání. Já jsem celý den úškovku, já jsem taková kuchyňa, takže to nepochopím, to je to tvý šmárání. To nemůžu pochopit, to já nepochopím. Zítra večer nemůžu, protože se mi vrátí manžel, ne, to já... Zítra nemůžu, protože se mi vrátí manžel. Co to je? Kdo to psal? To by mě právě zajímalo, kdo to psal. No. Tak mě vezmi si ty svý tlustý brejničky a podívej se. Já nevím. Kdo pak to asi tak psal, když je to tvoje písmo? Já. Ano, já. Já? Ovšem to je vytrženo ze souvislosti, protože tam chybí začátek. Já jsem ale původně... konec! Ten udělám já sám. A raz, a dva, a deset. A tři. A čtyři. A já ti jedno řeknu. A já už tohohle toho všeho mám až na krk. Ještě křič. Jen si jdi k tatínkovi. Jdi si k tatínkovi, tak. Co? Ty mě posláš tatínkovi? Sama, ano. Ty mě posláš tatínkovi? Ano. Mimo tatínkovi? Mimo tatínkovi. Pokud víš, že už je 14 dní mimo Prahu a já nemám letního píku. Když se mám někde nacházela po ulici. Tak... Mě nedojmeš. Vem si svý saky. Ačkoliv tady ty nikdy nic nepatřilo. Ty jsi přišel, měl jsi akorát trenýrky, santnerku a kružítko. A co ta tatíková historická skříň? Historická, jo. Tu si klidně můžeš vzít tu tatínkovou skříň. Neurážej! Protože do ní, když se kopne, tak vypadne kilo červotočů! Co jo? No, nějaký červotoč. Dobrý den. Moment. Co se tam dělá v té naší skříni? Já tady hledám takový malej aluminiovej klíček, když dovolíte. Co říkáte? Aluminiovej klíček, vypad mi. Hliníkový klíček? Hliníkový? To taky, ale tenhle ten byl aluminiový. No moment, počkejte, vy jste ho ztratil u nás v skříni? Ne, před barákem, ale ona je tam strašná zima, tady je příjemně teplejc, nashledanou. Co už dneska si ty lidi nedovolej, víš? A my bychom se tady pajdlovali s takovejma prkotinama a
úplně cizí člověk, neznámej, by nám býval málem vykrat skříň.